Takže čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude hodně zajímavý, jelikož jsem byl pozvaný na natáčení videoklipu od Parchans Diary se Sirou, tady šumperským hiphoperem, rapperem MC. Jsem velice zvědavý, jak to bude vypadat. Jak taková ta jak kdyby backstage toho videoklipu, jak se to natáčí a podobně. A potom i jako celkový videoklip. Takže já teďka valím opláchnout auto, ať se tam nezostudím se zaprášeným autem, trošku to setřu. Bude tam na mě čekat Dave se svojí muscle carou, protože si dovezl novou a já se na to těším. Takže já jsem na místě jak hoši a začíná se nám to tady pomalinku formovat. Tak jsem zvědavý, co z toho vyleze, začneme řadit auta do nějaké do seskupení, do nějaké transformace a pak to pomalinku začne všechno. Poslední příprava a jde se natáčet. To bude čas ještě, ale... Když se vydělává. Tak máme trochu menší změnu, protože se ukázalo další auto. Říkali mi nezvykej, synu mi chcem ty sejfy, ale stále mám úctu a pevný nervy. Znáte ten? Ten tak asi je natočený. Ohohoho. Nevím, jestli to neslyšet, ale to je kurva brutální bublanina. Pěkný hemičko, brácho. Jak máme dotočený, auta za mnou vidíš. Pěkně se to sešlo. A backstage přímo pro vás a pro fanoušky Diary. Určitě se těšte na videoklip. Nejlepší auto na scéně. Takže pokud uhádneš, co je tohle za auto a kolik to relativně stojí, tak ti pošlu nálepku. Jsi spořídil nový auto? No, jediný místo pro tebe v kufru, kam se vlezeš. Mustanga zaprodal. Už tady máš výbicha. OK, takže natáčení máme u konce a Sira, kdy vyjde video? Dnešní natáčení bylo super, díky všem, kteří přišli podpořit a video čekají do 14 dnů na kanálu Forte, kde začne Parchans Diary vydávat, takže sleduj náš Instagram, Facebook, aby byl v obraze. Těšíme se na tebe. A až videoklip vyjde, tak se to určitě dozvíte v mým novým videovlogu, kde pak hodím zase odkaz na ten videoklip, Facebook a Instač. Peace. Tak se mějte. Tak a pro nás to ještě nekončí, jelikož je hodně lidí, co mě sledují a sledují jako Parchans Diary, jako jejich fanoušci. Tak pro ty, co mě neznáte, tak jsem šumperský youtuber, který se věnuje autům a byl jsem pozván na natáčení videoklipu pro Parchans Diary.
A samozřejmě jsem na to kývl, protože oni jsou šumperáci, já jsem šumperák, tak proč si vzájemně jako nevypomoct? Což, proč ne? Takže pro fanoušky jsem Jakub Šťastný, natáčím videa o úpravách aut, ale neznamená to jenom to, že jelikož mám kanál Projekt Cars jako projekt CRS, takže bych se měl věnovat jenom autům. Protože někteří z vás mi píšete do komentářů, že bych se na to měl vykašlat a podobné věci, že když už se můj kanál jmenuje Projekt Cars, tak bych měl makat na autech. Já už jsem, nebo takhle, snažím se odpovídat na hodně komentářů, nebo respektive se snažím odpovídat na každý komentář a zmiňoval jsem to i v nějakých videích. Ano, můj kanál je Projekt Cars, je zaměřený na auta, ale neznamená to to, že vždycky to bude jenom o nějaké úpravě na auto. Vždycky tam bude něco jakože videovlog, projížďky, srazy nebo jen tak. Pokud jste si nevšimli, tak na mém kanále jsou různé složky a do těch složek je každý video jednotlivě zařazené. Takže můžete ode mě čekat, že se budu hrnout i do jiných akcí, na které třeba budu pozvaný, nebo bych s nima chtěl nějak spolupracovat. Takže ano, můj kanál bude jenom o autech, vždycky tam bude nějaká tematika aut, ale ve videovlogách se můžu ukázat i v něčem jiným, než je prostě práce na autech. Můžeme spolu jenom kecat, můžeme něco probírat, do budoucna můžeme hodit nějaký livestream. Tak a my teďka jdeme na menší BMW sraz, který uvidíš teď. Takže já ti děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Doufám, že fanouškům Dajary se to líbilo, mým fanouškům se to líbilo. Sice sraz byl takovej menší, že to prostě byla jen taková BMW slezina tady z okolí města. Ale bylo to celkem pěkný, taková ta projížďka prostě a spanělka, jídlo a takový, tak to je o něčem prostě takovým, jak má být, že se ta komunita má nějak držet. Takže ještě jednou ti děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Určitě čekuj další videa, protože budou celkem zajímavý. A mějte se pěkně. Čau.